Ještě hrajeme. 4, 3. Nebo 4. Teď potom se hraje jeden, ale to hraje to hraje Benjamínci naši. Jo, okay. Je to dobrý?
si, že do stranu vybral s námi věci? Cože? Tam jen. Tak jo. Tak jo. Jenom teď, co jsem co si připadal jako stromu. Jako stromu. Nebo to, když si připadal stromu. Ne, Aiden už ví, že strom je normální strom. Jo, to je přece. Ačku, jo? Tak jo. Zdravu. A pak jsem rád, že normálně se to bude. Za ty špatný Bčko. Ano. To je krásný. Hele, kam bych ti zorganizoval, tak teď už se chci připravit. Čau. Jo, pokud je to časný. River is...
Dej si tři kliky. Dělej, domluvil jsi prostě teď. Domluvil jsi prostě? Ne, to jsem nemyslel. Mně přišlo, že jste mluvili prostě. Hele, dívejte se na to, jak hrajou ty holky, kluci. To bylo nečáci, skládají hrozně vysoko. Jsem chtěl, aby on byl se 14kama našima a rodiče ho dali do Sparty. Do 12. Já nebudu, já myslím, že se to spadne. Co jsi? Já to budu.